Díky. Ondra to trošku zapomněl, takže se učíme jezdit na kole. A ty jsi normálně tanečník úplně, jak tam úplně jinak na mě ukazoval. Tak příští rok tě vytočí. Jdeme na ples a budeš s náma hopsat. Já. Čau. Ondra by tam vlezl hned. Já. On si jim hopista. Čau. Čau. Hele, mě někdo volá, Ondro. Tak já tam vezmu. Paříž jsou s největším zklamáním, že si idealizují podle těch romantických filmů. To je syndrom pařížského vyhoření. Pařížského nějakého zklamání, že v nás mají tak krásný videa o Paříži a z těch různých filmů, sex ve městě a tak dále, tak to znají a pak se tam jdou podívat nebo jedou a zjistí, že to není tak fajn a tak romantický, jak si myslel. Já jsem skromná, nemám vysoké nároky, mně se Paříž líbí za každého
14:36, co se stalo? 14:36, až to bude.